Vážené posluchačstvo, vítejte u další epizody podcastu Poslech. Naším dnešním hostem je Šimon Přívratský. Na Univerzitě Palackého v Olomouci studuje 3. rokem žurnalistiku a je pravidelným účastníkem našich počtů. Své básně se snaží spojit i s uměním, proto je vystavoval například v Hradci Králové a plánuje již další výstavu. Ve své tvorbě se inspiruje hlavně přírodou a tematizuje pocit osamění. Ahoj Šimone. Ahoj, děkuji za pozvání. Já jsem si připravil 2 básnické cykly, mezi kterými se objeví krátká básnická vsuvka. První cyklus je bez názvu a úvodní básní je Tíha. Sestoupil z schůdky ladně řazené, kde vlny dýmu pletou pavučiny větru. Nádraží zářící v mlze, tak sladce, však tak drze. A stíny v dálce kamenné. Z náhrobků šedivých baráků, kde drtí pocit touhy, slétá déšť stříbrných korálků, kde povstává tíha noční šmouhy. Ty stojíš právě zde. Pijáci, které jsi konejšil, plují dál až k řece a krčmář, jenž večer hlučně šil, tak opřel ses v zábradlí, jak dál jsi městem žil. Druhá báseň, Bledost. Ranní bulvár bije do němoty, proudí davy ty též od pěchoty. A ty hníješ tam, kde střeží, tíha slov a hrubost věží. A v klecích hřbitovů tkví prach a bledost, v záři reflektorů bloudí spokojenost. Třetí báseň, Noviny. Kde panuje chrám, jak znamení moci, noviny šustí před zbrojnicí v Olomouci. Noviny větrem šustí. Kde páni zpívají, jak promysáli, kde pavlače hráli, jak domy stály, kde odešli dnové, kdy my se smáli. Čtvrtá báseň, Chvíle. Plyneš bulvárem pod lampou měsíce a odvracíš sluch od nočních hlasů. A jakoby v postraní uličce poznal jsem pravou chvíle krásu. Tak prchám pryč do hlučné samoty, kde myšlenky bíjí do ticha, kde se mé já boří do nahoty, kde křik zrcadla tak utichá. Báseň pátá, Káně. Vedle trati závoj polí vrhá stíny jasan holí. Bysta na bydelku tkaném z kůry, Káně stráží pláně z hůry. Střeží kapky, které hladí závěs na pomníku, střeží v lesklých hávech drobné kaňky na chodníku. Střeží černý baldachín, jenž padá na vzpomínku. Však nechvátá zpátky kamennou pasekou a neklesá k náměstí uličkou dalekou, kde maškara života s nářkem pláče. Báseň šestá, Jitra. Není slyšet hlásky, však pomyslné štěbetání, kde úhor potkává se s nebem, jak třpitící se sněhu tání, budím se v jitru opuštěném. Poslední 7. báseň, Elegie. Po poli v šedém hávu jdu, kam selský vítr vane. Klesám drze rosnou trávu. Kam tak z rána, mladý pane? Lesem, kde stanou výšky rudé gotiky, kde hodina z půlnoci bije, kde jehly větví tkají dotyky, kde stín pána chmurně pije, kde potkáváš všechny poutníky, kde král zmírá a klaun žije. Tam, kde kluci smějí se a pijí, tam mířím s černou nostalgií. A jdu s ním po boku, jako chmury nočních podniků, a jde si v přísném poskoku jeden z těch mých poutníků. A jak se tak občas stane, za šramocení kotníků, kam kráčíme, mladý pane? Kousek vzhůru, po úhoru, kde se jinovatka prochází, kde se jiskry světla klaní pro pokoru a telefonní dráty mizí inverzí. Tam, kde páni pláčou, že žijí, tam kráčím s lacnou elegií. Před druhým cyklem nás čeká krátké intermezzo o 2 básních. První z nich, Odraz. Na lavičce v parku sedí odraz drtící, před cigárem zápalku a do nebe hledící. A jako tu jedinou, s rukou něžně v pase, hledá tíhu nevinnou, v prostoruché kráse, nedopalku s krajinou. Báseň druhá, bez názvu.
Je už tak chvíli, co zvuky linou se, a dál úsvit sílí a nutí nás se probouzet. Nebesa v rozpacích, lemované aleje, mlha, co stoupá, ranní káva, prostoduché naděje a list dubu, co se houpá. Druhý cyklus bez názvu. První báseň Mezi bloky. Když potkám zajíčka, pokaždé, bez výjimky, mezi bloky z betonu. A cizince tu nechceme, a on se ztrácí jako poslední list podzimu. Když potkám zajíčka, bojí se, zrak odvrátí a uteče. Je přeci doma. Báseň druhá, Třešeň. Vedle cesty kousek před lampou visí třešeň, uschlá, a ten strom už nezahojíš. Té se stýská po létech, po tobě, která strhala. Té se stýská po květech, po stínu, jež vrhala. Báseň třetí, Myhnutí. Šplouchne voda jednou, dvakrát a po tvářích padá na porcelán. A tak ze zrcadla promlouvá vzpomínka. Jak se táhne červen, kde kmeny stávají, šeptá si mech. A po té noci tancují světlušky. Báseň čtvrtá a poslední. Vlak. Na nádraží. Do očí pálí červená a soumrak hřeje po tvářích. Na plechovém více Weigl prská, zlobí se, avšak utichá, tou tíhou umučen. Pojede vlak. Po schodech vzhůru vstříc naříká perón a opřený v zábradlí třesou se kolena. Pojede vlak. Tak hledím skrz davy, skrz statické vlaky, do dálky, kde země je hluchá. A na mysli šrapnel. Krok vzad, krok vpřed, krok vpřed. Pojede vlak. A dál táhne směr. Pojede vlak, však bez dalších premiér. Tak to byl Šimon. Děkujeme vám za poslech dnešního poslechu a příště naslyšenou.